Nyní si ukážeme, jak připravit vaši PicoEd desku pro práci s ESP-ID. Jako první krok musíme nainstalovat nový firmware. To provedeme tak, že otevřeme stránky espid.eu, v horní části vybereme instalaci firmware, vybereme firmware pro PicoEd verze 2, klikneme na modré tlačítko a tím se nám stáhne nový firmware. Otevřeme složku, ve které najdeme nový firmware. V našem případě je to složka stažené soubory. Nyní musíme dostat PicoEd do takzvaného bootloader režimu, ve kterém se dá přetáhnout nový firmware na výměnný disk. Držíme tlačítko Boot Cell, připojíme USB konektor a pokud jsme vše udělali správně, deska se nám přihlásí jako vyměnitelný disk RPI RP2. Stažený firmware přetáhneme na nově připojený disk. Průběh flashování vidíme v novém okně. Pokud se vše podaří, deska se automaticky odhlásí a po restartu se sama přihlásí jako sériový port. Nyní je v desce úspěšně nainstalován nový MicroPython firmware a můžeme vyzkoušet desku připojit k ESP-ID. Otevřeme editor, vybereme desku PicoEd a připojíme sériový port. Deska se jmenuje board CDC. Klikneme na připojit a ve spodní části vidíme, že nás vítá MicroPython verze 1.25. Jako první ukázku si vyzkoušíme naprogramovat blikání LED diodou. Budeme k tomu potřebovat blok opakuj stále, protože budeme blikat stále. Budeme potřebovat blok pro zápis na digitální pin, na kterém je připojena LED dioda. V našem případě je to GPIO25, popisek najdete na vývojové desce PicoEd. Dále budeme potřebovat zpoždění, která nám bude dělat prodlevu mezi jednotlivými zápisy nízké a vysoké úrovně na digitální pin. Celé blikání se tedy bude stávat ze sekvence zápisu logické jedničky a logické nuly na digitální pin 25. Nahrání našeho programu provedeme stiskem na zelené tlačítko a vidíte, že naše deska už vesele bliká. Pokud potřebujeme kód zastavit, můžeme to provést stisknutím na tlačítko Stop. Kód se ihned zastaví. Jak vypadá vygenerovaný kód, se můžete podívat po kliknutí na ikonu listu papíru s logem Pythonu, kde vidíte automaticky generovaný kód. Také se můžete podívat, kolik je v procesoru volných systémových prostředků, kolik je volné paměti RAM a kolik je volné paměti flash. Váš projekt si můžete samozřejmě také uložit po kliknutí na ikonu diskety. Stačí si ho pojmenovat a dát tlačítko Uložit. Stáhne se vám soubor XML, který když budete chtít otevřít, tak stačí pouze přetáhnout do okna editoru. A to je pro dnešek vše a s tímto se s vámi loučíme.